když se život změní v nejtemnější noční můru? Kolik mám času? 12 až 15 měsíců. Pomůže i nepatrné světélko naděje. Ty ženy za mnou přijdou a jsou v depresi a umírají a díky mně se při odchodu z ordinace cítí lépe. A milují mě za to. Ale falešná naděje může být vražedná. Ať vám říká cokoliv, nevěřte mu. Nadměrná péče. Proč mi tohle všechno děláš? Protože můj osud je zachraňovat lidi. Premiéra v neděli večer na Prima Love.